Natáčení je víceméně odpočinek. Ten jako kdyby umožňuje opustit realitu, jo? Ale zase to je jakoby namáhavý jakoby na hlavu a na soustředění. Vlastně jsem považovaný za blázna, je mi přisuzována různá jako intoxikace různýma věcma. Dělám práci, která mě baví, mám rodinu, kterou miluji. Věřím tomu, že vlastně všechno je, jak má být. Moc mě mrzí, že jsem jako některé věci udělala jako jinak, než se ke mně hodí. Jsi odkroutila takovou tu dobu pořád něco vysvětlovat. Kdo ví, co by se stalo, kdyby se to nestalo tenkrát. Možná by tady dneska seděl mistr světa. A to, že jsem moderátor, to je fakt náhoda. Mě nesmírně baví učit se nové věci. Takový snílek jsem já. Jasně. Zvládám to, myslím si, velmi dobře. Okay.